Dnes ráno já vás v rovných 7 vítám u dalších zpráv a začínáme aktuální informací o nehodě. Agentury přináší další a další zprávy o tragické nehodě autobusu na švýcarské dálnici A9, kde v noci zemřelo 28 lidí, z toho 22 dětí. Nehoda se stala ve švýcarském kantonu Wallis u hranic s Itálií. Autobus vezl 52 lidí, převážně dětí, zpět do Belgie z lyžařského zájezdu. Vozidlo se zatím neznámých důvodů čelně narazilo do zdi dálničního tunelu. Při nehodě zahynuli i oba řidiči autobusu. A pojďme na další zprávy. Vydělat na naději nezaměstnaných se rozhodl jeden podnikavec z Jihlavy. V inzerátech, které byly vyvěšeny na úřadech práce a dokonce i na ministerském portálu, sliboval volná místa. Když s ním zájemci podepsali smlouvu, chtěl po nich 2000 korun jako zálohu na školení. Lidé se ale nedočkali ani školení, natož práce. A teď se podívejte, co všechno se také krade. Pozor by tentokrát měli dávat majitelé aut. A to hlavně na jihu Čech. Policisté tam zaznamenali zvýšený počet ukradených katalyzátorů. Zloději je z vozů berou kvůli drahým kovům, které obsahují. Ve sběrnách za ně mohou dostat až tisíce korun. Podívejte se, jaké vozy jsou nejohroženější. Na Slovensku boural plně naložený český kamion. Uprostřed obce Bíňovice u Trnavy strhl stožár elektrického vedení a následně narazil do zaparkované dodávky. Zraněni byli 4 lidé, včetně 8leté dívky. Řidič pravděpodobně usnul. Sebevrah narazil přímo před budovou belgického královského paláce do policistů na motocyklech. 8 jich zranil, z toho 5 těžce. Bayern Mnichov je ve čtvrtfinále Ligy mistrů. V odvetě rozstřílel Basilej 7-0. V duelu Interu Milan s Olympikem Marseille to bylo mnohem napínavější a nakonec slavila Marseille. Do semifinále playoff extraligy má momentálně Liberec. Bílí Tygři vyhráli v Českých Budějovicích 3-1 a stejným poměrem vedou i ve čtvrtfinálové sérii. K postupu jim stačí jediné vítězství. Bayern Mnichov je ve čtvrtfinále Ligy mistrů. V odvetě rozstřílel Basilej 7-0. V duelu Interu Milan s Olympikem Marseille to bylo mnohem napínavější a nakonec slavila Marseille. Nejblíže do semifinále playoff extraligy má momentálně Liberec. Bílí Tygři vyhráli v Českých Budějovicích 3-1 a stejným poměrem vedou i ve čtvrtfinále sérii. K postupu jim stačí jediné vítězství. Tolik zprávy, já se s vámi u dalších na viděnou opět budu těšit za půl hodinky. Hezké ráno.